V dnešním díle Železniční zimy si představíme další budoucí dopravní stavbu. Zaujala mě hned ve chvíli, když jsem si říkal, jestli o ní vůbec udělat video, neboť se jedná o projekt, o kterém sice téměř každý ví, ale skoro vůbec se o něm nemluví. Nakonec jsem si však řekl, že modernizaci Vysočanského nádraží jen tak ležet ladem nenechám a něco málo vám o ní řeknu. Železniční stanice Praha Vysočany je svým způsobem unikátem, neboť se jedná o jediné ostrovní nádraží v hlavním městě. Ostrovní znamená, že má koleje po obou stranách výpravní budovy, což sice hezky vypadá a je to zajímavé, ale to je asi tak všechno. Z dnešního pohledu je pro cestujícího toto uspořádání stanice dost nevhodné. Přístup na nádraží je zajištěn jen jedním podchodem, který nejen v noci nevypadá dvakrát bezpečně, a to vůbec nemluvím o jeho severním výstupu. Stanice není ani částečně bezbariérová a cesta nástupiště je relativně dlouhá a pro některé navíc i celkem nepřehledná. A nejen kvůli tomu se tedy rozhodlo, že kompletní trať Praha-Lysá nad Labem projde zásadní modernizací. Ona totiž byla celá až donedávna v nadnešní dobu dost tristním stavu. A tak, než se zaměříme na samotné nádraží ve Vysočanech, se pojďme podívat tam, kde jsou v současné době práce nejdál. Chloubou celé tratě je nyní stanice Čelákovice, jejíž modernizace byla ukončena v roce 2018. V současné době se pracuje na úseku Čelákovice-Lysá nad Labem, kde se buduje nový most přes Labe a zároveň nová odbočka Káraný, kde se budou moci křižovat a předjíždět vlaky. Díky tomu vzroste kapacita trati a zároveň se konečná rychlost zvýší ze 100 na 140 km za hodinu. Hotovo by zde mělo být v roce 2022. Celý zbytek trati však na modernizaci teprve čeká, ačkoliv třeba v Horních Počernicích už se nějaká ta změna odehrála, když stanici od roku 2012 zdobí jedno moderní ostrovní nástupiště. Ale teď už k samotným Vysočanům, které se promění k nepoznání. Stávající 150 let stará nádražní budova bude srovnána se zemí. To je trošku škoda, protože se jedná o krásnou a zároveň unikátní budovu a možná se modernizace dala vyřešit tak, abychom o ní nemuseli přijít. Ale abychom takto soudili, co je lepší, na to máme moc málo času. Takže, nově se budou odbavovací prostory nacházet u jižního ústí stávajícího podchodu pro cestující směrem na nádraží, a to tak, že budou vkusně zasazeny do okolního prostředí. Konkrétně tady, v místě, kde se dneska vstupuje do podchodu, se bude nacházet čekárna a tady, v místě, kde se nachází tato krásná tabule, která nás láká na to, že již brzy zde bude nové nádraží, bude právě vstup do podchodu směrem na nástupiště. Z nového podchodu povede cesta na celkem jedno boční a dvě ostrovní nástupiště, které ve stanici vyrostou. Nový podchod bude zároveň o něco širší než ten stávající a bude doplněn o výtahy a eskalátory. Otázkou také zůstává, co se stane s tajemnou severní částí podchodu. Všechno nasvědčuje tomu, že bude zasypána, proti čemuž se však místní právě pro jeho tajemnost a historický význam bouří. Co je však jisté, že ve stanici vznikne ještě jeden podchod, který povede v její východní části a usnadní tak přístup třeba cestujícím z autobusových zastávek Vysočanská. To by bylo k nádraží Vysočany vše. Ovšem na trati na Lysou se na území Prahy plánuje ještě jedna významná investice, kterou by nebylo vhodné opomenout. Jedná se o výstavbu železniční zastávky Praha Rajská zahrada. Tak ještě věnujeme pár okamžiků její budoucnosti. Tato zastávka se bude nacházet, jak už název napovídá, v těsné blízkosti dnešní stanice metra Rajská zahrada a právě její provázanost s MHD bude také největší výhodou. Její jedno boční a jedno ostrovní nástupiště bude propojeno s okolním světem Lávkou, jejíž financování bude mít na rozdíl od zbytku zastávky na starost hlavní město Praha. Mostík přitom povede jak směrem ke stanici metra, čímž bude zajištěn snadný přestup mezi jednotlivými druhy dopravy, tak i od metra směrem na sever přes Chlumeckou ulici do místní části Hutě, jejíž obyvatelé se dnes musí spoléhat jen na o dost pomalejší autobusy. Železnice jim tak paradoxně, aniž by museli využívat, nesrovnatelně zlepší dopravní obslužnost. Zastávka na Rajské zahradě by měla vyjít na nějakých 90 milionů korun. Cenu modernizace Vysočanského nádraží je určit těžké,
neboť probíhá v rámci rekonstrukce celé tratě z Prahy až do Lysé. U ní ovšem víme, že bude stát přibližně 4,2 miliardy korun a dokončená by měla být v první polovině roku 2024.